Je 9 hodin ráno a stejně jako každý den se otevírá jediná přístupová cesta na ostrov Lošinj. Otočný most ho spojuje se sousedním ostrovem Kres a pan Ezra, stejně jako to dělali po celé století jeho předchůdci, jej ovládá masivní klikou ručně. Takový vstup je nejen romantický, ale i jedinečný. A nutí k toleranci a trpělivosti. Protože každý, kdo vstupuje, už tady pocítí, že tu čas plyne pomaleji. A když lodě projedou, most opět spojí oba břehy a čekající řidiči mohou konečně vyrazit. Dobrodošli u otoka Lošinj. Vítejte na ostrově Lošinj, kterému se též přezdívá ostrov Vitality. Více než 200 dní v roce je zde slunečných. Ale nejen proto byl už v roce 1892 Lošinj prohlášen klimatickými lázněmi. Svou roli v tom sehrála i jedinečná atmosféra místních městeček, historie zhmotněná v podobě antických nálezů, kterým vévodí socha atleta Apoxioména. A opuštěné rozeklané zátoky a nedotčené borové háje, které se střídají se skalnatými kopci porostlými bylinami. které vždy dokázalo nově příchozí okouzlit svou krásou a nabídlo jim nejedno překvapení. Na severozápadě ostrova se rozprostírá národní park a pohoří Osorčica. Do jeho divoké krásy lze proniknout jen s hodně odolným terénním autem. Horský vůdce Bolto se vydal touto cestou už mnohokrát, přestože je na svůj ruský vůz náležitě hrdý. Dobře ví, že samotný vrchol pohoří Televrin, vysoký 588 metrů, lze zdolat jen po svých. Stejně jako druhé nejvyšší místo, kopec svatého Mikuláše. Ještě, že právě na tento kopec kdysi kvůli návštěvě habsburského prince Rudolfa vybudovali alespoň trochu schůdnou horskou stezku. Její zdolání se však každému návštěvníkovi odmění nezapomenutelným výhledem. Ovdje vidimo otok Unije. Tamo jsou otoci Srkane. Jak Bolto říká, z tohoto místa lze shlédnout téměř celý ostrov, včetně blízkých ostrůvků Susak a Unie. Lidé jako Bolto se o park i starají a chrání jeho poklady. Na každém kroku zdejších kopců.
začátku minulého století postavili kostelíček a zasvětili ho ochránci všech námořníků svatému Mikulášovi. A každý, kdo sem vystoupá, může zazvonit na jeho počest. Desetikilometrový výlet pohořím Osorčica byl opravdu hodně náročný. Odpočinul bych si nejraději na nějakém klidném a hlavně stinném místě. Myslím, že obojí by nám mohl nabídnout Nerezin. Malé městečko ležící na úpatí Národního parku Osorčica u břehu Osorského zálivu. Městečko je možná trochu silné slovo. Na naše poměry je to spíš vesnička. Tak na to pozor. Ne každá vesnice má svou loděnici a klášter. Klášter, výborně, tam bychom se mohli konečně trochu schladit. Myslíte spíš sklidnit? Františkánský klášter byl postaven na začátku 16. století a dnes patří mezi nejvýznamnější památky na ostrově. Je výjimečně zachovalý a v klášterním kostele stojí velmi cenný oltář. Vypadá to tady ale dost opuštěně. Přece se všichni františkáni nemodlí někde v ústraní. A světe div se, modlí. Františkáni už sice dávno odešli, ale sesterský řád, který klášter nyní využívá, je na dnešní poměry hodně přísný. Sestry se scházejí jen 3krát denně ke společnému jídlu a zbytek dne tráví v modlitbách. Aleluja, tak proto je tady tak božský klid. Raději nebudeme rušit a poohlédneme se po něčem světštějším. Nerezinská loděnice zaměstnává mnoho zdejších obyvatel. Ti současní loďaři staví tradičně dřevěné lodě úplně stejně, jako to dělali jejich tátové a dědové. Takže tvrdá ruční práce. Samozřejmě, že jim už pomáhají v mnoha fázích stavby moderní stroje. Ruční práce a kumšt však zůstaly hlavním know-how výroby. Majitel loděnice Zorovič Ferdy je na tuto tradici náležitě pyšný. Jak sám říká, mají jeho dřevěné lodě nejen jiný charakter a zvuk oproti moderním laminátovým, ale hlavně mají duši. Lodě z duší vyráběné blízko františkánského kláštera, to dává smysl. Nerezin je prostě kouzelné místo a je úplně jedno, jestli je to město nebo vesnice. Tak v tom jsem s vámi naprosto zajedno. Tak tomu říkám pohodička. Nádherné místo, čisté a upravené, skoro jako nějaká filmová kulisa. No vidíte, a to jsme v nejrušnější části ostrova, v jeho největším městě Malý Lošíň. Trochu protimluv, nemyslíte? Jak uvidíte, v názvech měst tu mají opravdu maličko zmatek. No nevadí, hlavně, že tu panuje taková klidná, až jakoby lázeňská atmosféra. To potvrzuje i starostka města Anna Kučič. Celý záliv lemuje široká promenáda posetá cukrárnami a kavárnami. Zejména v zimních měsících uvolňují vody zálivu do vzduchu velké množství soli. Stačí jen relaxovat a zhluboka dýchat. Tak takovou proceduru bych si dal líbit. Procházky po Korzu, posedávání v kavárnách a zhluboka dýchat. To by mi šlo. 6týdenní pobyt v tomhle duchu vás prý zbaví všech alergií a neduhů. A podle slov téhle sympatické starostky jsme vítanými hosty. Dobrodošli u grad Mali Lošinj. Mistr Luciano Magazín, kterému na ostrově neřekne nikdo jinak než Lučo, je místním patriotem. A cože si tak přivstal? Musí v přístavní rybárně koupit ryby k obědu na dnešní plavbu. Plavbu? Lučo je kapitánem výletní lodi a v sezóně vyráží každý den na okolní ostrovy.
Takže nakoupí zásoby, pozdraví se s přáteli a před vyplutím si vychutnává kávu ve své oblíbené cukrárně. Nepřipomíná vám ten číšník někoho? Vidíte? Nejenže město vypadá jako filmová kulisa, ale mají tu i dvojníka Charlieho Chaplina. Tenhle chlapík si skutečně vysloužil přezdívku Charlie. Také Lučovi vždycky zvedne náladu, ale kromě toho, že je to zábavný společník, neváhá nikdy přiložit ruku k dílu. Všichni už jsou na palubě. Můžeme tedy vyrazit. Určitě. A to plnou parou. Jestli Lošinj působí klidně a pohodově, tak ostrov Susak je konec světa. Trochu přeháníte, ale zas ne tak moc. Na ostrově dnes už žije jen 120 lidí a to jich tu ještě po druhé světové válce bydlelo víc než 2000. Ale proč? Vždyť je tu tak krásně. Tohle místo, stejně jako řada dalších chorvatských ostrovů, se potýká s odlivem mladých lidí. Ti čím dál častěji odcházejí do velkých měst za studiem nebo za prací. Ale občas se sem i někdo přistěhuje. Například Ital Franco. Přijel před několika lety, koupil zdejší vinice a pustil se do výroby vína. Dnes je nejlepším vinařem na ostrově a své víno prodává každému, kdo připluje. No, nevím, já asi raději zůstanu u dobrého moravského. Neříkal jste, že je to nejlepší zdejší vinař? Popravdě je hlavně jediným vinařem na Susaku. Aha, už rozumím. Naštěstí si na ostrově přijdou na své nejen milovníci dobrého vína. Ne, že bych nezdílel vaše nadšení pro kostely, ale tenhle mi nijak výjimečný nepřipadá. Přesto skrývá několik zajímavostí. Zkuste se pozorně podívat na kříž s Ježíšem. Schválně, jestli na to přijdete. No, já nevím. Má sukni? Ne, už vím, ten Ježíš nemá překřížené nohy. Výborně. Jedná se o unikátní dílo z 12. století. Kříž prý vyplavilo moře a benediktíni ho umístili právě v kostele svatého Mikuláše. Svatý Mikuláš je v těchto končinách, koukám, dost oblíbený světec. Docela mi z toho výletu po okolních ostrovech vyhládlo. V tom případě vás vezmu na místo, kde se také ctí minulost. Paní Janja připravuje své kulinářské speciality výhradně podle místních tradičních receptů. Říká, že tohle tradiční jídlo ji naučila její maminka. Mořský vlk s polentou. Na rozpáleném olivovém oleji osmaží cibuli a česnek. Přidá rajčatový protlak, vinný ocet, snídku rozmarínu, bobkový list, petržel, pak to osolí, opepří a do toho vloží celou rybu. V druhém hrnci uvaří polentu a... Zázrak je hotov. Ne, ještě ne. I tady se jí hlavně očima a tak je nutné rybu hezky naaranžovat. Zejména když na večeři dorazila celá rodina. Živili. Na zdraví. A vyrážíme za dalším dobrodružstvím.
Zase výlet lodí. Kde pak výlet? Jedeme se potápět. Instruktor Neno spolu se svou ženou Zrinkou nám ukáží úžasnou lokalitu. Podmořský svět miluji. Už se těším na všechny ty barevné rybičky a rostlinky. Abyste nebyl zklamaný, Zrinka je archeoložka a tak se budeme potápět na místě, kde lze dodnes spatřit mnoho antických artefaktů. To bych si mohl domů přivést nějaký pěkný antický suvenýr. Lokace, na kojima se mogu pronaći i... K tomu nám Neno vysvětlil, že nic takového není možné. Všechny předměty na dně jsou velmi vzácné a jejich vylovení je přísně zakázané. Můžete se dívat a obdivovat historii ukrytou v hlubinách. Třeba objevíme něco výjimečného. Možné to je. V roce 1997 zde totiž belgický turista při běžném ponoru učinil nález století. Říká se, že si ho chtěl nechat pro sebe, ale večer oslavoval tak intenzivně, že se hloupě podřekl a druhý den už bylo místo obležené chorvatskými archeology. Zůstala mu jen ta sláva, ale ani to není málo. A cože to vlastně našel? 2000 let starou bronzovou sochu Apoxioména. Je tak vzácná, že lošinští neváhali a postavili této unikátní soše vlastní muzeum. A pojali ho, jak se patří, velkolepě. Interiér je určitě jedním z nejzajímavějších současných. Apoxiomén je řecký výraz pro atleta, který si čistí své tělo. Tak proto je úplně nahý. Chystá se do koupele. Ve starověku řečtí atleti závodili nazí pouze namazáni olivovým olejem a ten po závodě museli ze sebe setřít. Aha. Vypadá opravdu Na světě existuje pouze 5 podobných exemplářů, ale tenhle je nejzachovalejší. a i po 2000 letech berou jeho dokonalé proporce dech.
Olivové háje lze nalézt téměř ve všech obydlených částech ostrova. A vypadá to, že i letos bude úroda bohatá. Farmář a restauratér Željko Gadža pečuje o své olivy poblíž vesnice Artatore. Sklizeň se už blíží. Začíná na konci října a zaměstná celou jeho rodinu. Ještě, že má Želko 6 dětí. Při sklizni se hodí každá ruka. Dříve se celá úroda zpracovávala v takovýchto olivových mlýnech. Byly u každé vesnice. Dnes už zůstal jen tenhle jediný. Je starý 130 let a ožívá jen jednou za rok, aby si místní připomněli staré časy. Podle velikosti kamenného mlýnu soudím, že to nebyla lehká práce. Sve je još mechanika originál. Znači, to je jeden mlyn. Jak pan Želko říká, bylo každé lisování hlavně významnou společenskou událostí. Muži z vesnice se sešli, popili trochu rakie, popovídali si a pak si vyhrnuli rukávy a opřeli se do mlýnského kola. Následně se olivová drť slisovala a panenský olej byl na světě. A přestože se dnes k výrobě používají moderní lisy, chutná olej stejně výtečně. Když olivovníky zestárnou a přestanou mít plody, musí uvolnit místo mladým stromkům. A dřevo těch starých použije pan Golan pro svou tvorbu. Jako řezbář vyrábí z olivového dřeva krásné předměty. Některé jsou na ozdobu a pro potěšení. Vyřezává však i věci užitečné, jako jsou lžíce, vařečky a dřevěné příbory. Tako da maslinovo drvo je jedno drvo koje je vrlo pozitivno. Prozradil nám, že když zahřejete olivové dřevo v dlaních, získáte z něj pozitivní energii. Když vidí, jak je u práce šťastný, nezbývá než mu věřit. Velký Lošinj je starší než mnohem větší Malý Lošinj. Zní to sice krkolomně, ale protože jsou na ostrově jen 3 městečka, dá se v tom nakonec zorientovat. Tohle město je sice malé rozlohou, ale velké svou historií. Už v 19. století bylo vyhledávanou destinací pro své klima. Sílu jeho ozdravných účinků na sobě nechali pocítit i členové habsburské monarchie. Vypráví se, že diskrétnosti místních obyvatel využíval i samotný císař František Habsburský. Ten se zde údajně odával nejen působení léčivého klimatu, ale také náruči svých milenek. A za jejich pozornost se vždy náležitě odvděčil. Každé nechal postavit honosnou vilu. Tahle se původně jmenovala Karolína. Proč asi? Dnes je v ní oblíbené sanatorium, kde se léčí dýchací problémy. Pobyt v léčebně pomáhá posílit nejen imunitu, ale působí i příznivě na léčbu alergií a astmatu. To je komplex, čija povijest počinje 1890. Podle ředitelky sanatoria je historie budovy trochu jiná, než se vypráví. Vilu prý nechal postavit arcivévoda Karl Štefan Habsburský jako svou letní rezidenci. Vysázel i okolní rozlehlý park a zahradu. Ať už je příběh vzniku těchto vil jakýkoliv, pravdou je, že návštěvníky přitahují. Ostrov je protkán mnoha cyklostezkami, které vybízejí k projížďkám zdejší přírodou. A každý rok
Na konci září se zde setkávají vyznavači dlouhých běžeckých tratí. Lošínský půlmaraton přivítá nejen profesionální běžce, ale zejména nadšené amatéry. Ti spojují svůj koníček se zábavou a plně si užívají všech zdejších krás. A nacházejí význam a smysl místa, kterému se přezdívá Ostrov Vitality.